Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na další videjko uh, z skoro už zapomenutýho, ale pořád aktuálního uh, seriálu Farming Simulator a dneska s Leopardem. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a POPsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Lopard, desítkový uh, německý metko, s kterým bylo anebo bude jedno velmi zajímavé video, teď si, nejsem jistý, uh, jak ty videa vydám, protože je natáčím ve stejný den, ale uh, buď jste viděli, anebo uvidíte, Uh, velmi zajímavou bitvu s Leopardem a tahle je taky pěkná. A jak už jak, jak jsem říkal na začátku, můžeme ji slavnostně zařadit do uh, naší rubriky Farming Simulator, protože tahle ta bitva nebyla nic jiného než totální, absolutní a brutální Farming Simulator. Uh, v podstatě jediný, co jsem tadyhle v té bitvě udělal, bylo, že jsem dojel sem na tuhle pozici. Sem. Sem. Uhum, takhle jsem, jo jo, takhle jsem. A to bylo všechno. A <laughs> nedělám si srandu, opravdu uvidíte, dokoukejte bitvu do konce a nebudete zklamáni. No takže jsem si tady hnedka našel enemy Leoparda, takže hnedka ráno úplně zadarmo. A zároveň jsem taky spotl nějaký enemy tanky, který crossou na pravý straně. Úplně bez problémů, všiml jsem si, že ta estovka na mě čumí, takže já teďka nechci úplně hrát ten mid a nepletuli se, tak uh, pletuli nevadí. Um, ten Leopard teďka prostě udělá jolo. A tahle ta jedna rána, bude všechno, co mi udělá, pokud si to pamatuju. Super. Ok, dám ještě jednu, dám ještě jednu, ale s jolujícím leopardem nešlo bohužel nic udělat. Teďka mi tu další už nedá. E, nějakým způsobem se mu povedlo mě vysnout. Takže hnedka tady mám z farmeno 1600 a teda naše 54 to zahrála hodně zodpovědně a píkla přes horizont. A zaplatila za to teda životem. Uh, no já jsem si tady našel uh, ránu do věže toho aliena, díky tomu, že mám fakt jako dobrou přesnost a to dělo opravdu trefuje, když doměříte. Možný bez v nějakých větších potíží proměnil a tady jsem bohužel bounce 5-4 někam na boku, přímo se nechápu kam to sletilo. Přímo se nechápu poslední dobou, já jsem nikdy ne nebamucoval víc tanku do boku, než v posledních několika dnech. Nevím čím to je, možná to je náhoda, pravděpodobně to je náhoda, ale je to prostě mega k nastrání. Tady opět dotahuju ránu na Aliena. Vidíte, že jsem v podstatě za minutu a půl neopustil tuhle pozici a už mám 3000 demič skoro. Je budu píkovat Aliena, on si tady na mě bohužel našel ránu zpátky. Což není úplně cool, protože já jsem v podstatě teďka na polovině HPček a to mají na živu ještě 6 tanků. No, Alien se teď rozjel dopředu, což mi přišel jako úplný bullshit a já, já, jsem ho tady docela halu z ránu trekl. Což znamenalo, že týpek nejel dál a já jsem ho mohl zabít a tak ho zabiju, ale bál jsem se, že mě tady píkne ta 704, která naštěstí jede tudy. Byla se tu a na druhé straně ještě dvě full HP hevinky. ksero má radost. Takže ksero, eh, defarmit. <laughs> zabijem toho aliena. Teďka jsem. Nevím, co jsem dělal. Asi. Nevím, co jsem tady dělal. Tady jsem mohl střílet, tady jsem se připravil o nějaký rány, nevím, co jsem tady dělal. E, každopádně objevilo se tady Ekilo a e, problému rána do boku. Mám zaplý Adro, 48 8 s Adrenalinem, což je vážně brutální DPM. -ko. A tady bohužel mohl jsem se asi mohl jsem se přemístit. E, tady jsem vyvejstil třeba 10 sekund, než jsem vystřelil tady tu ránu do, toho Ekila. To znamená, že kdybych to opravdu počítal na efektivitu jako času stráveného v bitvě, tak to mohlo být ještě trošku lepší. Každopádně tady je rána do 704, která prostě krosovala kill shot bez problému. No a on 4909. díky dělu z Leoparda bez problému není absolutně žádná, žádná potíž. pára tady tu je stovku, on mi tam pořád ukazuje kousek té věže, takže já opět pořád bezstarostně párám. Teďka doufám, že mi tam to je píkne ještě nějakým pixelem a myslím si, že jo. Myslí, že jo, Ale já jsem použil mysl. To byla špatná rána, kdybych si tu ránu aimnul trošku líp, tak by to mohlo být asi lepší. Každopádně, rozděl jsem se dopředu s tím, že oni mají furt full HP, nebo skoro full HP i 7 a T-54. Která, nevím teďka na koliké je HP, to zjistím v zápětí, potom se právě tady. A p je nahoře, má nějakých 900, a i 7 to nějak stojí, kouká. Oba mě mysnuli, i ta 4, i ta sedmice. Já si tady najdu ránu na engine deck, tím mu poškozuji motor a pokusím se ho teďka ráno do stejného místa zapálit hnedka po tomhle kilu na 5-4. A zahoří? Nezahoří a myslím si, nepletuli se, tak ta veka ho nezramuje a nechám, uh, nechám mu 33 HP, takže já si secureju to kolobana, uh, ne kolobana, pardon, půlovku. Takže Farming Simulator naprosto easy zadarmo, 7100 damage, uh, 6 kilů. Ale bitva do tady tý zapomenutí rubriky si mi jsem docela pěkná. A jako tady u té bitvy jsem se hodně smál, když jsem jí hrál. Jako to, to, to. Bylo docela uh, zábavný. Mko, válečník, high caliber, půlovka, jak jsem říkal, 700, 1770 base Půl, což je za příčin hodně těma kilama. A trošku mě překvapuje, že nemám tankistu Kempra, ale asi jsem nenakempil tolik damage, takže dobrý. nebude to zase tady v komentáři Xero a proč kempíš s metkem. Takže, takže v pohodě. A pěkná bitva, Uh, pěkná farma, díky tomu, jaký uh, neskutečný DPM Leopard má, a uh, můžeme se přesvědčit, uh, ještě v garáži 3668, tak pokud máte možnost střílet a střílet a střílet, tak ten damage uh, je jde nahoru strašně rychle. Zkombinováno s tím dílem, který opravdu trefuje, co má v 95% případů. Tak jo, já doufám, že se vám tady tato bitvinda líbila, pokud jo, budeme se rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat, uh, samozřejmě se zvonečkem, ať vám nevidím k žádný další videa a streamy, nezapomeňte se podívat do popisu videa na všechny socials, na můj touchgear, uh, na můj e-shop touchgear.cz a to je asi všechno z tohoto videjka. Šťastný farmení, <laughs> šťastný farmení a mějte se moc pěkně. Zatím ahoj.